Tato krásná medúza, které se v angličtině kvůli jejímu vzhledu přezdívá medúza květáková, je u pobřeží Rudého moře velice běžná. Průměr jejího klobouku může být 10 až 15 cm a z těla jí vyrůstat až 100 chapadel. Žije na volném moři i u pobřeží, kde se drží spíše u hladiny. Tam se živí planktonem, řasami a vajíčky bezobratlých živočichů. Ačkoliv jde o jednu z nejjedovatějších medúz, lidé se jejího žahnutí bát nemusí. Pro člověka nebezpečná není. Vlastně spíše naopak, v některých asijských zemích je hojně konzumována jako delikatesa. Největší pochoutkou je ovšem pro mořské želvy. Pokud uvidíte hynomedúz, je velká pravděpodobnost, že někde uvnitř hodují. Pokud se s touto medúzou setkáte a doufáte v přátelské obětí, raději si nechte zajít chuť. Může totiž vyvolat silnou alergickou reakci.